Dáty Šut je starobylá židovská mystická tajná společnost, která navrhla a vytvořila vynálezy, jež předběhly současnou dobu o několik století. Jejich praktiky jsou založeny na čistém rozumu a jsou popisovány jako způsob, jak porozumět Bohu prostřednictvím poznání a přirozených zákonů, a nikoli, podle Seta Rotha, nadpřirozených blábolů. Jejich výtvory nikdy neměly jiný účel než samotný akt stvoření a nebyly ničím jiným než metodou komunikace s Bohem. Jako takové nebyly nikdy určeny k použití bez ohledu na to, jak mocné jsou. Podle Seta Rotha je Dáty Šut starší než moderní náboženství a je tedy pravděpodobně starší několik tisíciletí. Dáty Šut pravděpodobně vždy věřili v monoteistický systém víry, v němž jim technický a vědecký pokrok pomáhá přiblížit se svému bohu. Jelikož je Dáty Šut tak starý, je možné, že jeho technologické výtvory inspirovaly pozdější varianty abrahamovských systémů víry, moderní judaismus, křesťanství a islám, stejně jako nadpřirozené prvky náboženství, v něž Dáty Šut nevěří. Vzhledem k tomu, že Dáty Šut mluví hebrejsky a byla oblíbená mezi pozdějším židovským obyvatelstvem, je také pravděpodobné, že tato organizace vznikla ve starověké Mezopotámii, pravděpodobně někdy před rokem 2000 před naším letopočtem, což dále podporují tvrzení herních postav, že je ovlivnila starověká sumerská civilizace z této oblasti. V určitém okamžiku jejich organizace zřejmě působila až v Severní Americe, dávno před pozdějšími Evropany, protože i tam byly nalezeny pozůstatky jejich technologie. Navzdory židovským asociacím s Dáty Šut je tato organizace technicky vzato otevřená všem nadaným jedincům bez ohledu na jejich původ nebo předchozí přesvědčení. Dáty Šut měl stovky trezorů se svými znalostmi a vynálezy rozesetých po celém světě a každý trezor měl svého strážce. Nacisté pod vedením Death však jeden z jejich trezorů našli, zabili strážce a ukradli jejich tajemství. Superválečné stroje, které nacisté s pomocí těchto znalostí vyrobili, byly zvráceností a výsměchem prací náboženské společnosti a umožnili nacistům vyhrát druhou světovou válku. I po válce pokračoval nacistický výzkum technologie Dáty Šut v laboratořích, jako byla londýnská nautika, aby vytvořili nebo zpětně sestrojili nové zbraně a technologie, jako například Laserkraftwerk. Set Roth je jedním ze známých členů Dáty Šut, který přežil nacistickou čistku. Připojil se ke kruhu Kreisau proti nacistickému režimu a pomohl jim tím, že našel jeden z úkrytů Dáty Šut v Atlantickém oceánu. Rozsah artefaktů, které kruh Kreisau z tohoto trezoru získal, není znám, protože jich v něm nebylo mnoho k vidění. Během událostí Old Blood je silně naznačeno, že Dáty Šut existoval v době krále Oty, a dokument, který našel k vytvoření obludy, byl založen na prastaré genetické technologii Dáty Šut. Během událostí v New Colossus ukázalo vyšetřování a zkoumání ukořistěné technologie Dáty Šut nacistickými vědci, že tato díla jsou tak pozoruhodná, že na první pohled vypadají jako magie, ale ve skutečnosti jsou při bližším zkoumání 100% vědecké. Jedním z mimořádných faktů o Dáty Šut je vynález sofistikovaných technologií, jako jsou antigravitační motory, zbraně s řízenou energií a zařízení pro ovládání mysli v předindustriální éře. Ukázkovým příkladem je trezor v Novém Mexiku, který obsahuje výzkum antigravitačních technologií vybudovaných před evropskou kolonizací. Dáty Šut se domnívá, že spojení s Bohem se uskutečňuje prostřednictvím snů a posiluje se halucinogenními látkami. Přestože značná část jejich technologií padla do rukou nacistů, vyspělá technologie Dáty Šut stále dokáže nacistům vzdorovat. Z mnoha nacistických zpráv vyplývá, že mnoho nacistických vědců, inženýrů a techniků zahynulo při nesprávném zacházení s vykopávanými artefakty Dáty Šut. Jeden důstojník vykrvácel při kontaktu s artefaktem. Technik se rozpadl poté, co upustil artefakt Dáty Šut na zem a osoba stojící vedle něj dostala popáleniny 3. stupně. To přimělo nacisty uspořádat hon na Seta Rotha, jediného známého žijícího člena Dáty Šut, a donutit ho, aby pro ně pracoval ve snaze zabránit opakování těchto incidentů. BJ Blazkowicz a kruh Kreisau však Seta vylákali z tábora Belika a vytvořili strategické spojení mezi zbytky Dáty Šut a v současnosti aktivními odbojovými silami, přičemž působí jako jejich hlavní vědec, inženýr a archeolog.
V roce 1960 začali nacisté trpět neúspěchy, protože se Roth umožnil kruhu Kreisau a americkému odboji přístup do nedotčených úkrytů, jako byl ten pod Atlantikem, což vedlo ke zničení Death komplexu a zastavení nacistického vědeckého pokroku. Káhira. Helga zde učinila objevy, když jej poprvé objevil Death's Head. Istanbul. Helga tam možná objevila dokumenty, které vedly k Death's Headově technologii. Příkop Atlantického oceánu, kde se nachází vylepšení pro laserkraftwerk. Roswell v Novém Mexiku. Seth Roth zmínil, že poblíž nechvalně proslulého místa se nacházela skrýž, která byla předána vládě USA předtím, než nacisté vyhráli válku. Paříž, Francie, kde lze nalézt Williama Blaskoviče studujícího Boží klíč. Tak to byl kompletní rozbor starobylé společnosti Dát i Shoot. Jinak díky moc za sledování, za podporu ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství nebo donatu. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu zahrnující videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info o dalších videích, streamech a dalších zajímavých věciček. Ještě jednou díky moc, že mě sledujete, uvidíme se u dalších teorií, lore nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patronu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.